Miloslav Příhoda, vítězem druhého ročníku Memoriály Jany Holé. Tak Mílo, jak jsi užil tyto závody? Užil jsem si je parádně, jsem moc rád, že Karmann skákal takhle skvěle a že se nám podařilo zvítězit, ale myslím, že jsme tady zažili krásný víkend, čtvrtek, pátek, krásný slunečný počasí, enormní horko, dneska trošičku sprchlo, ale určitě to bylo příjemný a hezký sport. No a hlavně, když to vezmeme národní optikou, tak hvězdně je obsazená soutěž. Určitě. Spoustu dobrých koní. Jsem moc rád, že na mě Láďa teda trošku myslel, že netlačil úplně tak na pilu a nechal mi to. Popiš teda průběh finále z tvého pohledu. Parkour byl takovej příjemný, si myslím, dost variant. Jedna, dva dlouhý cválání, malinko koně mohli kouknout na bednu. Rychlá otočka na trojku, pak bylo buď 8, 9 nebo i 10 chodili, já mám velkýho koně, takže jsem šel 8. Kombinace trošku kratší, 5 svolových do zeleného oxeru, rychlá otočka kolmák a poslední skok, zase 8 dopředu a pro mě ideální parkour. Kam zamíříš po Chuchle aréně Praha? Teďka příští týden jsou mezinárodní závody na Borové, takže pojedeme na Borovou a potom bychom chtěli jet na Český skokový pohár do Litomyšle. Tak já se budu těšit na viděnou na Borové a tímto zvu i všechny naše diváky, protože ze soboty i neděle budeme nabízet na Equity TV živý přenos, takže opět brzy na viděnou. Já moc děkuju, taky bych rád popřál, ať se na nás přijdou lidi podívat a snad nesprší jako každý rok.